posledním videu, co jsem dělal na Shopaholicadel, mi do komentářů psalo docela hodně lidí o tom, že Shopaholicadel není taková, jaká se zdá, a bylo mi posláno docela hodně materiálu, na který bych se dneska rád podíval. Tohleto video neslouží k tomu, abyste někdo začali najednou nenávidět Shopaholicadel a podobně. Já bych byl strašně rád, kdybyste se i tak k té Adele chovali s nějakým trošku respektem, dejme tomu, protože já chápu, že ji asi nebudete mít rádi, hodně lidí rádo nemá. Já už pomalu, ale jistě začínám chápat, proč ti lidi rádi nemají, ale to pořád neznamená, že byste do ní měli nějak extrémně jet. Shopaholicadel mi dneska napsala na Instagram, že viděla moje video, snažila se mi některé věci vysvětlit, kombinací toho, že ona moc dobře neumí psát, takže to moc nedávalo smysl, s tím, že to prostě smysl nedávalo, tak já jsem absolutně z toho nic nepochopil, ale napsal jsem Adele tohle. Hele, píšu ti, protože se ke mně dostalo dost videí a screenshot konverzací od tvých sousedů a podobně. Zároveň pod video mi psalo hodně lidí. To, co jsem na těch videích viděl, se mi extrémně příčilo a dávám ti teď příležitost mi to nějak osvětlit. Pokud chceš, můžeš mi to vysvětlit skrze hovor, ze kterého udělám video, ale to, co jsem viděl, nebylo normální. To, co jsem viděl, si dneska ukážem až na některé případy, které tady bohužel kvůli YouTube ukazovat nemůžu, ale pokud chcete, na Instagramu existuje hodně stránek, kde jsou takovéhle videa a tohle mi Adela odepsala. Já si určitě s tebou volat nebudu, ale to, co ti lidi posílají, co vidíš na internetu, není žádná pravda a potom, že je plno hodin, jdu spát, dobrou noc. Takže jsem psal Adele, chtěl jsem jí dát nějakou šanci mi vysvětlit, co ty videa znamenají. Bohužel tu příležitost nevzala, takže vám ty videa ukážu, ale budu velmi rád, když se k tomu Adela, protože Adela to uvidí, vyjádří v komentářích. První video, na které se podíváme, tak bude vyjádření k jejímu ex-přítelovi, na kterého nejednou zvedla ruku. To je zrovna to video, které vám neukážu, ale já vám ho popíšu. Každopádně teď vyjádření k jejímu ex-přítelovi. Já vám to řeknu asi takhle. Patrik má schizofrenii, ale podle mě ho nemá jenom schizofrenii, ale má další psychický prostě a zdravotní prostě problémy, protože to, jak se tady choval, to bylo prostě něco. A ano, že jsem ho nepustila na záchod. Nepustila jsem ho sama do koupelny, protože prostě vážil tolik, kolik vážil a zničil by mi to všechno. Už tohle mi přijde trošku divné. Jak říkám, já tady nebudu dávat nějaký moc velký názor. Já spíše ty videa chci předat veřejnosti. Já když na někoho dám neutrální názor, tak jste naštvaní, že si něco nezjistím a neříkám o tom člověku, že je špatný. A když na někoho řeknu, že je špatný, tak mi zase říkáte, že nejsem neutrální. Kamo, vyberte si jedno. Tady prostě nebudu nic o tom říkat, jenom vám předám nějaké tyhle důkazy a trošku toho komentu. Závěr si z toho vyvoďte, jakýkoliv chcete. Když si lehal do postele, tak ta postel krupala. Já si tady nenechám zničit věci ve svém vlastním prostě bytě a nenechám pošpiňovat se na vlastní svoji osobu. Vy si ověřte, jak všechno bylo a pak teprve věřte něco ty vletáme. Patrikovi tyhle čte, víte ani, jak to bylo. Vy tady říkáte, že máte nějaký důkazy, ale vy už nevíte, jak to bylo, co on tady dělal mně, protože on vám pravdu a všechno nepřizná. Na to je slaboch. To video, na které se teď podíváme, je takové, nevím kam, já jsem se nad tím zasmál, ale když nad tím zapřemýšlíte, vypadá to, že nějaká manipulativní, hele nevím, zase, nechám to na vás. Lidi, kde vím vás na mém Instagramu? Mám vás všechny rád. Mám vás všechny rád. Děkuji za podporu. Děkuji za podporu. Je to hezký večer a dny. Je to hezký večer a dny. Tady to může být buď to, že ho nutila do toho něco natáčet, anebo mu naopak mohla pomoct. Hele, tohle to zrovna je taká dvousečná věc, kde dost možná mu třeba pomáhala, nevěděl, co říkat, tak ona mu pomáhala. Takže tady z tohohle videa bych neusuzoval nic nutně špatného, možná to bylo jenom něco, že nevěděl, co má říkat, tak mu Adela pomáhala. Žádný problém bych asi nevyvozoval z toho. Další video je Adely názor na Ukrajince, což je taky trošku zvláštní. Jaký máte názor na válku? Hrůza a mohlo by to už skončit, už je toho dost. Všichni Ukrajinci se přestěhovali sem do Česka a berou prostě práci. A mě to vadí, protože, se tomu počkej, protože pak nemůžu najít práci já. Jo, ale já bych se tomu nevěděl. Lásko, já si budu odpovědět, co chci. Tohle to je hrozně hloupý názor, má ho strašně moc Čechů. Ale jestli někdo z vás má názor, že Ukrajinci berou práci. Kamo, pokud někdo, kdo neumí jazyk, vám vezme práci, nebude problém v tom člověku, ale ve vás. Pokud umíte dobře svoji práci, děláte všechno dobře, tak o práci nepřijdete, nebojte se. Na mém Twitchi jeden člověk skoro přišel o práci. No jenže potom zjistili, že on tu práci dělá o mnoho lépe než Ukrajinec, který se o tu práci snažil, takže se ho nechali. Mimochodem, tohle to většinou říkají lidi, kteří jsou 4 roky na pracáku. Prosím, to ti zabere pár minut. Já bez toho spát nejdu. Je pár minut, prosím tě. Prosím. Jestli usneš, tak já už to život nechci, ale s tebou končím. Jestli teď spát, s tebou končím a myslím to vážně. Já myslím, že chci spát. No tak já s tebou nekončím.
Tak si uvědom, že je spíš dneska naposledy. Nevím absolutně, o co ho prosila. Každopádně slyšeli jste, že pokud půjdeš spát, tak tady spíš naposledy blablabla. Já to ještě jednou zopakuju, vás prosím. Nechci, abyste kvůli mojemu videu šli obtěžovat Adélu. Já jenom chci, abyste si vytvořili názor a nebyli naivní jako já. Já minulé video, co jsem dělal, tak jsem říkal, že není nejspíše špatný člověk, jenom udělala nějaké špatné věci, ale tyhle ty videa, screenshoty mě docela utvrdili o opaku. A jediné, co já chci, abyste měli plný obraz, protože já jsem ten plný obraz neměl, tak chci, aby vy jste to měli, protože teď už začínám chápat, proč strašně, ale strašně moc lidí na ní nadává. Ještě než se dostaneme k nějakým screenům a takhle, tak vám řeknu tedy o tom videu, kde byl nejspíše její bývalý přítel Patrik. Nemůžu vám to tady pustit kvůli YouTube. Každopádně v tom videu ten, zdá se mi, že se jmenuje Patrik, tak streamoval na Facebooku nebo kde. A Adéla přišla do pokoje, začala mu tam na něho zvedat ruku, chápeme se, říkám to takhle kvůli YouTube. A ten Patrik tam byl docela zoufalý a říkal, že ať ho přestane uhazovat. Nebylo to pěkné video, jak říkám, pokud to chcete dohledat, dá se to dohledat na Instagramu, je několik takových stránek. Potom jedna žena, která sledovala moje video, tak napsala mi toto. A zajímá mu asi, kterou nikdo nechodil, to máme i potvrzené v konverzaci. Jediné, o co šlo, aby o nich furt Adéla nedělala videa, jak ji nedělali dobře prostě. Pese dusí a na prašky za 69 korun nemá peníze, ale kupuje si MacBook, iPhone a navíc je na něj zlá a bývalý přítel říkal, že ho dost švíhala. To s tím bývalým přítelem existuje to video, které jsem viděl, nemůžu vám ho tady ukázat. Kdo není líny, tak si to dokáže najít. To s tou mamkou a sestrou nevím, jestli je pravda, takže tady nebudu tohle komentovat. To, že mi to napsala nějaká žena na Instagramu, neznamená, že to musí být pravda, takže tomu nemusíte věřit. Každopádně, když se všechno tohle to spojí dohromady, já se dívám, jestli tu ještě mám něco, co mi lidi posílali. Každopádně, když se všechno tohle to spojí dohromady, já to zopaku po třetí a naposledy. Jenom kvůli tomuhle videu nechoďte za Adélou, neotravujte ji, nepište jí hnusné věci. Já tohle to nechci mít na svědomí, nechci to mít na triku. Jediný důvod, proč dám tohleto video, je ten, že chci, abyste viděli, abyste nebyli zaslepení jako já. Já jsem tady Adélu prostě slepě bránil, protože jsem měl za to, že je prostě nemocná a že není zlý člověk. Ty věci trošku naznačují jinak. Já pořád tam mám tu kapku naděje, že tohle to je úplně nějaký nesmysl. Opět vyzývám Adélu, jelikož tohle nejspíše bude sledovat, aby se mi nějak vyjádřila. Vás poprosím, abyste mi do komentářů napsali, jaký vy máte na tohle názor. Prosím, buďte aspoň trošku respektující. Nepište nadávky a podobně. Zároveň já nejsem jediný člověk, který měl s Adély normální pocit. Pak se dozvěděl, co všechno se stalo a změnil ten názor. Měl jsem stejný názor jako ty, než jsem ji poznala tento týden. Jsem si ji nastudoval, protože moje kamoška ji od začátku sleduje a všechny kauzy. Pak další holka, která mi psala, já Adélu potkala jednou v Praze s jím přítelem, už přesně si nepamatuju, o čem se spolu bavili. Každopádně to, jak mu celou dobu odpovídala, chovala se k němu, mi nepřipadalo úplně v pohodě. Byla na něho strašně hnusná, chovala se arrogantně, jakože OK, chápu, může mít špatnou náladu, mohli ji v něčem naštvat, ale tohle mi přišlo moc. Že ta holka, co mi psala, tak měla úplně stejný názor jako já, že byla v pohodě a pak najednou zjistila, že úplně ne. Aby tohleto video mělo nějaký smysl, tohleto střihněte a dejte to na TikTok, na Instagram, označte Adélu a podobně. Prosím o jednu věc. Adélo, vyjádři se k tomu, co pravda není, těm věcem, co jsem dneska ukazoval. Nějak se k tomu vyjádři. Se mnou si nechtěla telefonovat ohledně těch věcí. Já jsem ti ten prostor chtěl dát, ty si nechtěla. Uznej, že jsi udělala nějaké chyby v minulosti. Tohle to není zas tak dávna minulost. Mimochodem, hodně věcí jsem vám neřekl. Jako třeba to, že údajně Adéla nechala svého stávajícího přítele někde na chodbě v trenkách a zamkla se v bytě, protože to nemám podložené, jenom mi to napsali třeba 4 lidi, ale nemám žádný důkaz, nemám fotku toho typika v trenkách, tak jsem to tady nedával. Přiznej, že jsi udělala chybu, omluv se, zlepší se a jdeme dál. Já nechci, aby tohle byl nějaký konec tvojí kariéry, protože tvůj content, co děláš, není nějak závadný. Jediné, kde je problém, tak je v tom, jak se chováš. Přiznej chybu. Posyp si hlavu popelem, buď lepší, což mi i Adéla psala, že chce být lepší, že chce být slušná i pro ty mladší diváky. Hodíme to za hlavu, omluv se všem, myslí to vážně, posyp si hlavu popelem, minimálně za mě. Pokud se Adéla omluví, zlepší se, bude se chovat jinak, jak na streamech, tak ve videích, já budu spokojený člověk, že se něco málo změnilo. Dejte mi vědět, jaký na to máte názor vy.